Dobrý den, vítejte u další epizody Flowmon Studio. Vítá vás Artur Kane a můj dnešní host je pan Aleš Ledné z firmy Comsource. Dobrý den, vítám vás. Hezký den. Já jsem si pana Ledné pozval proto, že jsme s firmou Comsource nedávno rozjeli velmi zajímavou spolupráci, která se týká ochrany proti DDoS útokům a dneska si ji vlastně představíme. Ale možná ještě předtím, můžete mi pan Ledné ve zkratce říct, co je firma Comsource, čím se zabývá? Tak firma Comsource je historický systémový integrátor. Po nějakém čase jsme zjistili, že zákazníci chtějí pro nás zadávat řešení proti DDoS útokům a nevyhovovalo jim to formou fyzických krabiček, které jsou umístěny u zákazníka. Takže jsme spustili vlastní službu, který říkáme FlowGuard, a služba FlowGuard je vlastně cloudová mitigace proti útokům typu DDoS, je tam ochrana proti útokům na webové služby, aplikace, konektivitu a další věci. A je to vlastně spojením Flowmona a vaší služby, vašeho cloudového centra, kdy Flowmon je nasazený u zákazníka? Říkám to správně? Tak, přesně tak. My jsme udělali to, že my provozujeme cloudovou službu a vlastně doplnili jsme to o možnost detekce u strany zákazníka, kterou dělá Flowmon. Máme druhý režim nasazení, Flowmon nedetekuje DDoS útoky a potom teprve projde to přesměrování do toho cloudu, to znamená, přes ten cloud to nejde neustále. A do jakých rychlostí umíme mitigovat takhle? Víceméně jakoby FlowGuard jako datový jakoby cloud, to scrubbing centrum je schopný mitigovat do nějaké kapacity ve stovkách gigabitů. Ono pak v těch vyšších rychlostech už to spíš jde o počty megapaketů, to znamená milionů paketů za vteřinu. Největší útoky, které jsme viděli, tak byly někde kolem 85 milionů paketů za vteřinu v České republice. A co se týká dalších technických specifikací, jsou to jenom volumetrické útoky, ty, které vlastně zahlcují linku? Ta spolupráce s Flowmonem je primárně postavená proti volumetrickým útokům. Typickým zákazníkem jsou třeba internet service provideri, datový centra, který standardně ten provoz běží přes to jejich běžnou konektivitu a Flowmon zajistí to, že ve chvíli, kdyby byl detekován nějaký útok, který by jim ucpal ty jejich vstupní linky, tak provede se přesměrování přes náš cloud, který provede to vyčištění a zpátky posílá ten legitimní provoz. Takže to, co jsme představili, je ta úzká integrace mezi Flowmonem a FlowGuardem. Ale já potom vím, že v oblasti DDoSu Comsource umí i bez Flowmona nějaké další věci a můžete přiložit ty aktivity? My jsme schopni fungovat v nějakém režimu, který říkáme always on, to znamená v režimu, kdy to přes náš cloud jde neustále a potom není potřeba mít integraci s Flowmonem, to znamená, že probíhá kontinuální čištění, detekce těch jednotlivých útoků. A tam už jsou, i ty aplikační útoky. Tam jsou i ty aplikační útoky, přesně tak, takže tam je pak web application firewall v cloudu, je tam load balancer, který je schopen jakoby balancovat mezi datovými centry, jsou tam další pokročilé věci ohledem mitigace, jsou tam challenge na HTTPS, to znamená, víceméně stavíme těm útočníkům do cesty nějaký úkoly, který on musí plnit a podle toho, jak je plní, neplní, tak my ho kvalifikujeme jako útočníka anebo legitimní provoz a tak dále. A myslím si, že i to je velká přidaná hodnota oproti tomu, kdyby si zákazník koupil krabici čistě jako mitigační a nasadil to u sebe, že jo? Vy tam máte ještě logiku, další mezikroky. Tak. Tam jde příklad toho, že když máte nasazený nějaké řešení přímo u vás, u zákazníka, tak vlastně vaším limitem je kapacita vstupní linky do té krabičky a pak výkon ty dané krabičky. V době, kdy je to připojený v největších jakoby centrech českých peeringových a na Slovensku a je tam dostatek zahraniční tranzitní konektivity, tak my jsme schopni jakoby čistit útoky v řádu blížících se půl terabitu. Moc krát vám děkuji a díky za sledování. Taky nashledanou, díky moc.